trochu. Možná by byl lepší prášek, kůže. Ten dál dostřít, nebo teď to takový, jedno v tomhle. Vole. Ale teď prázdnej, kůže. A sněhu tam je víc, ale bych řekl, no. To nebych neřekl. Kdyby si vzal lopatu a házel to tam, tak udělá lípo. Vráte voda, vole. Tak je tu prská, ne zase? Co se rozjíždí? Co to zlá? To byl ty digitální telefon, tak myslím si, ty vybobili ty. Můžeme prskat už. Tak jenom bude prskací video a druhý bude jenom říct. Jako minutu, ale vypni ho a budeme potom další zase. Já se to nevejde, myslím. A vybereš ty nejlepší vždycky. To co jde? Co tady máte za auto? My nic, já se povolím.